Furt jsem jde poházený nějaký byty různě po polišce nebo něco, tak jsem si udělal takovýhle. Jenom jednoduchý držák na byty, aby to netisklo moc dlouho. Jo, to nějaký 9 hodin, udělal jsem to normálně z PLAčka. Jo, tak je jenom taková sranda, jsou to nakresliny, já nevím, taky 20, 25 minut nebo něco takového. Udělal jsem si to volný, jenom tak prostě, aby to tam zapadlo. Jo, dokonce tady aj, to je nějaký narexový, nebo já nevím, něco jsem to našel. Jo, aby to takhle krásně drželo. Takže další taková feature na třetí skáru. No, možná se dá něco takového koupit, ale proč bych to kupoval, když tohle to mám prostě za jeden den a nemusím nikam jezdit. Mám to vyřešený a mám to hlavně podle sebe.